se zeptat. Se zeptat tam do toho okna. Zatím někdo neotevírá. No tak, to je jedno. Tak já půjdu dál, když mi tady někdo nechce. Tam jako to, jo, se bude ptát jedna princeza. Kdo tam je? Pan tady. Haló? Aha, Veverko, co si přeješ? Oříšky? Ano, zajisté. Znám jeden les. Mám neviditelného koně a ten tě zavede tak do toho lesa. Tak já koně nechci na shledanou.